jsem moc ráda, že můžeme u nás vystavit studentské práce, které jsou parádní, a to jak fotografii Ondřeje Michuše, tak i sklo z dílny Střední umělecko-průmyslové školy sklářské. Já bych chtěl taky poděkovat holkám, Markétě a Martině, že nám vždycky umožní nějaký takový azyl pro nějaké krátkodobé výstavy. Jsou tady někteří autoři, já bych krátce chtěl povědět něco málo o těch věcech. Jsou to poslední věci z posledních klauzur, jsou doplněné části maturitních prací z předchozích let. A teď bych přečetl pár jmen a zároveň bych vám chtěl představit ty autory. Takže nahoře je Lukáš Burian. Lukáš Burian je student třetího ročníku. Jestli se můžeš postavit, Lukáš. Lukáš je ve třetím ročníku na designu skla. Je to vlastně jeho první sklo na tomto oboru, protože v minulém roce byl na oboru průmyslový design. A vlastně ta série, kterou vidíte úplně v té horní polici, ty čtyři tvary, tak vychází na téma svatý Valentín a měl by to být obrácený buket nějakých květin. O dvě patra níž jsou tři vázy, jedna je křišťálová, druhá je meruňková, třetí je růžová, jsou to hutní nálepy na takových amforovitých tvarech, nebo amforovitém tvarosloví. Jsou dílem Patrika Čecha, který sedí hned k tomu vedle. Patrik Čech taky odešel z produktového designu ke mně na ateliéru designu skla a já jsem za to taky moc rád. A to je to taky jeho první sklo na designu skla. U Lukáše bych chtěl ještě zdůraznit, že Patrika bych chtěl ještě zdůraznit, že ty návrhy převádí i do linolitu, takže existují krásné grafiky. Ten prostor tady proto není, ale určitě bude v následující výstavě, kterou pak na konci zmíním. Chceš něco, Patriku? Já už bych asi opakoval, jenom tak se řekl. asi děkuju. Je Radek Krucina, takže poprosím, aby se postavil. Má tady tři tvary, jsou to tyto dvě na zelenalé vázi, a pak v okně ve spodní polici kouřový tvar. Radek pracuje každý týden tak intenzivně, že bychom mohli vybírat z několika návrhů, které bychom mohli převádět do skla. Ale vzhledem ke kapacitě sklářské školy a k dechu pana Strnadla, to není až tak dost možné. A Radek se dostal úspěšně na vysokou školu do Zlína, pokud mu vyjde maturita, já v to pevně věřím, tak by byl student Univerzity Tomáše Bati. Radku, chceš představit nějak? Já chci stejně jako Luka všem poděkovat a jsem rád, že jsem tady mohl být vystavený. Dva tvary jsou takové dozy s poklopem. Autorka je Gabriela Skapková. V současné době pracuje v Ostravě jako designérka. Končila minulý rok. Alžběta Švajková má tvary foukané do kovové formy, kterou si svařila se svým strejdou. A ten půdorys vychází z půdorysu srdce jednoho ostrova. Taky to bylo na téma svatý Valentín. Větka je ve třetím ročníku. Tereska Veselá, to jsou poslední věci, jsou to ty hutně roztáčené talíře a potom ještě dobrušované. Je to ten fialovo-modrý talíř na spodní části police a potom tento zelený. Terka už je absolventka sklářské školy. Chtěl bych ještě říct, že to nejsou poslední věci těchto studentů.
ty věci dál budou vystavené, nebo nižší série budou dál vystavené 25.3. v zámku Kinských na sobotní akci Sklářské kouzlení, které pak může přiblížit tady Kamila Balušková jako kurátorka místního muzea. No a pokud teda vás barevné, křehké sklo úplně moc netáhne a radši vás to táhne do krajiny, tak se můžete otočit a prohlédnout si fotografie, které zachycují, nebo zachycují, není úplně to správné slovo, ale zachycují českou krajinu, různou, ale nezachycují jako tak, jak by se na ní člověk podíval, ale je zachycená tak, jak ji vnímá a cítí Ondřej Mikuš. Ondřej Mikuš je valašsko-metřický rodák, je absolventem Střední umělecko-průmyslové školy v Uherském Hradišti. V současné době je studentem kamery na filmové a televizní škole Akademie muzických umění v Praze. A kdybyste se chtěli, nebo měli jste možnost se s jeho dílem seznámit hlouběji, pokud jste navštívili letní filmovou školu v Uherském Hradišti, anebo filmový festival dokumentárních filmů v Jihlavě, tak ta možnost tam byla. Pokud jste ji prošvihli, tak se můžete kochat fotografiemi krajin, které zachycují zákoutí české země. Já jsem poznala teda ty valašské, Ondro, to jsou ty dvě. A jestli prosím tě můžeš prozradit, ta s tou břízkou, ta už tady měla více obdivovatelů a zájemců. Tak to je odkud? To je od, nad Děčínem, od vyhlídky nad Děčínem, no. A to je vlevo? Švýcarsko a vlevo, to jsou vždycky tam.